Dělám si srandu. Tak. Hele, epic. To je jedno. Mě teďka řetízek spadl, takže jsem si to nevzal. Mně spadla šálička. A můžete si takhle sjíždět dolů, vidíte? Tohle teď bude naše? To je jako pohoda. Tak. Takže tady si dám vlastně tohle. Dobrý, dneska, když pan Venevka budeme hrát šejka. Vidíte? Počkej, pardon. Když jako vidíte, takže tady už mi tam nejde kliknout. Já to nechci zdržovat, no. Dám tady to. Tak, přijmu. Takže tak. A kdybyste chtěli, aby jsem natočil jako rychlejší video, tak mi řekněte tak mi dejte nějaký program na zrychlování videí a já bych si je stáhl a zrychloval bych video. Třeba bych točil 20 minut, aby vy to měli třeba jako 10 minut. Takže já už pomalu budu končit, ještě si dám jednu sputku. Tak. Užívejte si každý okamžik naplno. Smějte se bez omezení a radujte se bez omezení. Tak. Ne. Takže jsem tohle. Tak. Takže my si dáme tohleto, nasadíme to a půjdeme pryč. Budeme natáčet další video. Tak. Přijmout. Chrání vaše oblečení před bílými a žlutými skvrnami a pečuje o to nejdůležitější, co máte na sobě. Vaši pomoc. To je jedno, tak já zatím